Čau lidi, tady je Mephisto a vás zdravím u nové herní série z PlayStationu. Tentokrát dáme tu hororový žánr na killera a survivory a je to hra Dead by Daylight. Určitě ji znáte, hrozně letplayerů ji natáčelo už dříve, pak bylo období pátek 13. ale já se k tomu vrátím, ale v PlayStationové podobě. Takže my se dáme do toho. Principem je samozřejmě vybrat si buď to killera nebo survivora. Dneska si dáme pouze hry za killery. Já jich už tu mám otevřené všechny. Všechny jsem si povinně dokoupil. Dalo to pár korun, takže v pohodě. A my začneme, si myslím zatím, ne, nechci tohle. Já si chci vybrat, jakýho killera si dáme. Jo, nechci tutoriál. Já bych začal asi pro mě tím nejlepším a musím říct, že nejvíc mě zatím bavil Shape, což je vlastně Michael Myers, by to mělo být. Je to z Halloweenu. Pak tu máme Kanibala, Pig, Jason, Freddyho a Huntresse. Začneme teda Shapem, který má vlastně specifickou věc, že má pouze tento kuchyňský, no, nechtěl jsem říct nožík, je to spíš velká dýka, ale k tomu má i stol, který se opravdu hodí. Už tu mám pár perků, dal jsem si s každým jednu hru, vidíte, že tady mám jeden perk, Shrine a potom nějaký offering, dáme si tam tady ten základní. Bloodweb, vidíte, mám téměř druhý level, ale na to je čas. A k tomu mám tady Shrine, ale ty já kupovat nehodlám. Zatím ne. A my se dáme teda do toho. Uvidíme, jak nám to půjde. Včera, když jsem z toho zkoušel, tak to docela šlo. Tak doufám, že to bude fungovat i dneska. Mám jinak hru hodně slumenou, protože ty zvuky samozřejmě jsou trošku vyšší. A viděl bych to, že v každý epizodě budem střídat jednou pouze huntry a nebo killery, když chcete, a po druhý budeme mít pouze přeživší. Takže já už si tady dám ready a uvidíme, počkáme, za jak dlouho se nám připojí ostatní. Teď budeme samozřejmě čekat zase na jednoho, to je klasika. Každopádně nebojte, je to jenom třetí série, nakonec jsem se rozhodl pro ní, proč ne. A uvidíme, jak nám to půjde. Nic se nemění na tom, že se natáčí Colony Survivor z PC verze a Mad Runner i z PSK, které se momentálně dával i teď na YouTube, takže dneska je 25. tak to tam uvidíte. A tady to bude průměru tak maximálně 30 minut, díl to nevidím, vidím to tak 2-3 hry. Budeme to asi střídat. Pak si zkusíme toho, kterého mám už trošku vylevelovaného. Tak, tady proti nám je můj mist na strnění mlhy, to se hodí. A něco na nějakou odměnu, pouze si to úplně nepamatuju. A uvidíme, uvidíme. Nechtěl jsem schválně to stříhat přes tu část, kdy se to načítá. Myslím si, že tomu to patří, je to v každé hře, proč ne? Takže vůbec bych se toho nebál. Tak, tady se nám to docela rychle načítá, to je dobrý. Každopádně máme tady nějaký rady, že každý má, killer má unikátní síly a vlastnosti. Třeba ten kanibal, ten má, kanibal má motorovku a hammer, kladivo. Hillbilly má ty zvony. Freddy, furt si pletu Jason, nevím proč. To by jsem také mohl přidat. Freddy má drápy a že musíte hodit jakoby do snu a v tom snu je teprve musíte zabít. Což jako mi dělá docela problémy, ale to se můžeme zkusit příště. Nebo další hru, uvidíme, uvidíme. Tak, pojďte pánové. Samozřejmě lidi, kteří nehrajou, tak jedná se prostě o survival. Takovou lehce hororovou hru. Vy přesně hrajete za takovýhleho týpka, je proti vám maximálně čtyři
ty, kteří musí přežít, aby oni musí opravit vždycky generátory, které vy vidíte, oni je nevidějí. Oni je musí najít a vy je musíte vždycky prostě zabít, naháknout a takovýhle. A vaším cílem je najít a zničit, než si oni vám uprchnou. Mám rekord zatím, co mi povedlo zabít všechny čtyři. A tady je. No jo, no jo. Tak, jedna. Tohle bude bait, takže já ji nechám bait. Tady si dáme první bodíky. Tak, já ji teď nevidím, ale... Tady je ten stalk, který vám pak nabíhá, když ji najdete. Tady někde bude schovaná. Oni to je nabejtila jenom. Vidíte, už jsme jí první kuchli. A za to máme hned bodíky navíc. Tady se nám určitě někdo vrátí, tak pojď. Tak, další. Ale ta se nám nějak seká, tahle. Sakra, kde je? Ona mi nějak utekla. Tak pojď, tebe dostanu. To se mi dobře laguje teda. Sakra. A já na ní prdím, protože tohle je přesně jenom bejtění, nic víc. A samozřejmě nevýhoda toho, když se to takhle seká, prostě tam je. Tak to zase nakopneme. Jeden už opravili. Tady využívá dobře těch lagů proti mně. To já bohužel si nic nevymyslím. Cože? Podívejte se ale, jak se seká. To prostě není chyba u mě. Bohužel stává se to. Nedá se s tím nic dělat. Ale já na ní prdím, protože tahle, když se mi seká, tak je to prostě špatný. Tím já nic neudělám. Podíváme se na další. No jo, tady je to, co jsem jí sekl. Samozřejmě já jsem trošku rychlejší, ale ne pořád. No, tak ty jsi hodně naivní. Tak pojď, tebe chci. Aspoň jednu musím dostat týře. Ty jsi... Ale samozřejmě, oni vám můžou utíct taky. Cože? Jak mi utekla? Tak, ale já dostanu tamhle tu. Na tebe prdím, holka, já na tebe chci. Ty mi skočíš dolů. Samozřejmě. Ale já už tohle to znám, to je standardní klasika. Sakra. Tak teď mě dobře nabejtili, ale my si tady uděláme bodíky. Jak mi mohla utíct? Tak a je dost lidi. Protože oni mi tady dobře bejtějí. A jak mám začíná mít plný zuby. Hrajou dobře spolu, tudíž mi dávají docela slušně zabrat. Já jsem špatný dneska, nějak mi to nejde. Ale mě to vůbec nevadí, protože já si takhle udělám ten stalk. Hraju to dobře. Ne, to je past, zase mě jenom odtáhne k sobě. A oni budou mít hodně času to nahnat, to se jim nepovedlo. Teď zalezou teda ty mrchy sem. Tady ten vůbec ještě nezačali opravovat. To je divný. To je divný. Každopádně tady to hraju hodně dobře, teda musím říct. Samozřejmě trošku ty lagy jako... Bohužel to se nedá nic dělat. Tak kde jste? Já vím, že tady jsou někde.
Jinak další věc, když oni to udělají špatně, tak přesně byste viděli ty zvuky, co ono to dělá, aby ten lovec jakoby měl větší šanci najít. Ty šmejdi měli lékárničky, no, tudíž bohužel se můžou hned vyhýlovat. Tak kde jste? Už poslední generátor tu chybí, OK. Tak pojď. Tak pojď, pojď. Jak můžou, když jsem teď, jo, oni budou tamhle, jasně. Pro mě bude dobrý, když zničím aspoň jednoho. No, tohle je na prd pro mě úplně, protože na tuhle já prdím. Tohle je pro mě bejtění, já zničím jednu, ale další tady budou. Tak pojď, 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 pojď. Tak včera se mi dařilo líp, nevadí, nevadí, to se nedá nic dělat. Tak tady nám to někdo opravuje, no jo. Jsou nějaký rychlí sakra tady ty. Hrajou rozumně, protože vědí, že já to nedávám dneska, mi to opravdu nejde. Tak ty mi skočíš vlevo, jasně. Tak já tu jednu chci dostat. Aspoň tu jednu chci dostat. Mám tě. Tak a tu si teď budu krejt. Tak a já ji teď musím dostat docela daleko. No až tamhle, to je docela daleko. Na ní prdím. Já si tady počkám. Absolutně. Já mám času dost, na ní si počkám. Já ji honit nebudu, úplně fakt na ní prdím. Tak. Protože já mám času dost. Je to teď trošku zbabělý, ale to se nedá nic dělat, ani prdím. Protože oni teď chudáci takhle budou v háji. Potřebuji, aby ta jedna aspoň umřela. Oni jinak se můžou samozřejmě z toho dostat, ale je to trošku pro ně horší než pro mě, ale já na ní prdím. Tak, vidíte? To by že takhle šlo. Já na ní prdím, to ti nedošlo. Tak pojď, holka, pojď. Tak pojď. Haha, tak teď už jako dobře jim dávám. Protože... Já ji chci položit, sakra. Dělej, sakra. Tak, teď mi trošku to nepomohli, ale já si chytnu tady tu.
Protože samozřejmě pro mě jasná výhoda teď v této situaci. Protože ona už teď zemře na rovinu. A je po ní. Vidíte to. Easy. Jedna je down. Tak a je moje. Tak, teď samozřejmě se jim to holka moc nepovedlo. Teď opravdu udělali oni největší chyby, které vůbec mohli udělat. Prostě utíkejte, získá pak zkušenostní body další celý tým, nejenom vy. A je tam. Pro mě teď udělali prostě největší voloviny oni. Ale jinak dobrá práce. Myslím si, že nakonec jsme jim dali zabrat víc, než čekali. Nenechal jsem se jen tak nabejtit. Což je důležitý, prostě hrajte si svoji taktiku, nenechte je plánovat, protože pak bude velký problém. A udělá to, podívejte se, jak mi dělali prostě problém, ale jakmile jsem se trošku zaměřil na jednoho, tak už měli oni velký problém s tím a dobrá práce, 2 kily budu mít, takže v pohodě, já jsem spokojený. Mám to samozřejmě nějaký body navíc. Ještě oni neutekli, oni tu ještě jsou pořád. To vidíte tamhle vlevo dole. Tak, teď oni musí samozřejmě. Jo, už je po ní, výborně. Tak, jeden útek, druhý útek, výborně. A já jsem spokojený, 2 kily, proč ne? Tak, už utekli, výborně. Výborně lidi, 2 kily, já jsem maximálně spokojený. Proč ne? A máme 15 000 bodíků. Tak to líbnem. A ukážeme si ještě jednu hru, tentokrát si změníme jiného killera. Tady se podíváme, máme 15 000 bodíků, jinak všechny bodíky pro killery a zvlášť pro tyhle ty šmejdy, ty survivory jsou dohromady, takže ne, že každý má zvlášť. Máme level 2, podíváme se, co tady máme. Pak je tady takový to rozdělování, tyhle ty kamán, to jsou úplně ty nejobyčejnější. Pak jsou tady offeringy, které vám dávají lepší abilitky prostě. Offeringy a pak tu máme Stalker od Edon. To je na lepší třeba tady na to na ten stalk a takovýhle, ale já to zatím moc nepoužívám, abych řekl pravdu. Ale já si tady nakoupím lepší addonek. Zbyde nám 2,5. OK, to nemáme. Můžeme se podívat. Šrejny ty jsou za tu měnu pravo, jak máte nad nikem. Máme tady už nějaký Memento Mori. To zatím nebudu používat, ty žlutý. To si dáme třeba tady. Ale teď si dáme ještě jednu hru, protože tahle hra byla trošku delší. A ukážu vám hru třeba za toho, co mě hrozně bavilo, což je Kanibal. Vidíte, máte tady difficulty easy. Má Chainsaw, knockoutuje, má kladivo nebo palici. Tak a podíváme se na jeho skilly, jaký tam mám. Já se sám nepamatuju, to jsem hrál v 25. Tak tady už mám Iron nebo Monstrous Shrine, což je dobrý. Tady už mám, jo, to nepotřebuju. A tady mám, jo, tady nám to dá jeden. Tady nám si dáme bonusový. A jdeme do toho. Jdeme dát ještě jednu hru. Počkáme, než se nám to načte. A vidíte, máme stejně 2 500 bodíků. Takže krásná práce. Já si k tomu otevřu sladkou limonádu. Každopádně tam ty hráli dobře, ale myslím si, že byli zklamený nakonec z toho, že 2 jsem zabil. Jinak nebojte se čekat, hold někde trošku trvá, než se někdo napojí.
To se bohužel nedá nic dělat. Nine Schroeder, tak tady si můžete aspoň v klidu podívat, co oni mají. Takže nikdo nemá baterku, nikdo nemá opravárenský, jo, tak ta má lékárničku, jedna má lékárničku. Ta černoška nemá. Tak ještě jeden, počkáme, než to napojí. Já si počkám na toho posledního. Počkáme si, počkáme. Každopádně i Survivoři mají samozřejmě každý jiný perk. Někdo umí rychle opravovat, někdo umí rychle běhat, někdo se umí dobře krejt, jo, ale to si ukážeme zase třeba v příštím díle, kde uděláme sérii, uděláme díl zase jenom na Survivory. Teda to pro mě bude trošku větší voříšek asi, za to už jsem dlouho nehrál. Ale my jdeme do toho, my jdeme do toho. Tak, co tady máme? To moje a tady to. To nevím, co je teda. Nevadí, nevadí, nevadí. Fuel Survival, když ztratíte survivala, poslouchejte, slyšíte jeho srdeční tep. A pokud je zraněný, tak vidíte i jeho skvrny na zemi. Ano, to vidí jenom Survivor, samozřejmě, jenom přeživší, jenom killer, nečekaně. Jasně. Generátory samozřejmě je dobrá klíčová cesta prostě na hledání survivorů, že oni je musí opravit. Jinak těch způsobů, jak tu uprchnout je víc, je... a tady máme Thompsonův dům, Kolbing Farm, OK. Takže já vám představu kanibala. Upozorňuji, že já tu motorovku moc nepoužívám rád, protože je to prostě zbraň na hrozně dlouho. Ale zase, když už někoho najdete, tak se vyplatí. Tak a my teď budeme muset hledat pozorně, ne jak předtím. No tamhle už nám někdo začal s repérem, ale nepovedlo se mu to. To je bait, na to teď prdím. Samozřejmě. Já to vezmu trošku jinou cestou. Jo, tamhle už nám to začíná problikávat. Takže nám to začal někdo opravovat. Tak to tady trošku poškodíme. Další bodíky navíc. A oni tady budou ty někde schovaný. Tak tady nikdo není. Tak další, další, další. Jinak samozřejmě nehraju to na nějaký velký úrovni, jo. Upozorňuju, hraju to pro zábavu. Jo, tak tady ten není, proč já jsem měl za to, že... Tak, já potřebuji najít první, jakmile najdete jednoho... Tak tamhle někdo... Není, oni samozřejmě... Oni vás slyšejí samozřejmě, když jste blízko nich. Slyšejí takový jakoby zvuky. Ale tam já nejdu, to je prostě pro mě zbytečný, než já tam dojdu, tak už bude pozdě. Tam, jo, tamhle nahoře, výborně, jasnej nahoře, tak ten půjde dolů. Chlapec, ten už je skoro opravený, to není úplně... Tak teď bude, on skočí dolů určitě. Tak, jedna rána. Tak. Tak, ale vidíte tu krev, což je pro mě dobrý. Jenže to bych musel trošku... Já ho vidím, ale neslyším. To není úplně pro mě pozitivní. Ale máme ho zraněnýho, to je... Dobrý, a já se teď můžu zaměřit na ten vrchní bod. Já ho, bohužel, to ještě je věc, kterou úplně jsem se nenaučil, ale to se nedá.
Vážně. Tak, a jeden je down, výborně. Tak, tady na tohle já můžu klidně počkat, protože on nemá šanci se dostat pryč. Tak, ale já to mám docela slušně daleko, to teď nevím, jestli to úplně stihnu. To máš blbý. Tak, haha. Ale... Tak, další dole. Tak, dělej, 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 dělej motorovku. Ale nevadí. Další dole. Další dole, lidi, dobrá práce pro mě. Já si tady na ně počkám, já mám času dost. Cože? Sakra. Jak? No dár. Další. Tak, další, výborně lidi. Tak, snaží se mě tady bejtit, ale mají trošku opravdu nevýhodu proti mně. Pojď sem. Tebe si tady nechám. Oni samozřejmě můžou i vykrvácet, na to bacha. To ne každý ví o tomhle tom. Tak, ale já si vezmu tady tu, tady je pro mě důležitější. Protože tam má baterku, samozřejmě baterkou vy se můžete trošku bránit. Ale... Není to tak jednoduchý. Cože? Dělej, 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 dělej. Tak, jsou poslední. Tak, na ní já prdním, ale. Protože mě stačí, když budu chaseovat tohohle jednoho, za to budu mít hodně bodíků. To je pro mě úplně bohatě stačí, ona tady ten stejně vykrvácí, tady ten blbec. Samozřejmě nehraje to špatně, ale... Spolíhej na to, že v jednotě je síla, ale na úzkém prostranství prostě se tomu killerovi špatně vyhnete, jo. Na to si dávejte bacha, já samozřejmě se tady snažím radit. Au. Blbec. Dík. Další bodíky pro mě. Tak, ale já už na něj prdím na tady to, protože už toho začínám mít taky plný zuby. A teď už je můj, teď už je. Tak teď se vezmu zase tady tu. Tato bude mít úplně stejný holka. To jí jako nenapadlo, že ona to bude mít ještě horší než ten zbytek. Tak utíkej.
Tak, ten už to má úplně vylý, protože teď už je po něm. Teď už je po něm. Tak, já si takhle nahituju všechny. Jako já jsem spokojený, oni mají blbý. Že jakmile je tam jednou hodíte, tak se můžete léčit, ale už vám to nikdy nic nedá. Tak, tady ten jsi cípne teď. To ti nenapadlo? Že já si ji nebudu držet. Oni mají fakt blbý to, že hrajou to dobře, ale ne vždycky v jednotě je síla. Teď měli největší šanci. Dělej. A je tam zase jako jo, to je úplně o ničem pro ní. Protože teď je akorát po ní už. Ona už baterku nemá tamta a teď je akorát po ní. Teda mělo by, je to divný. A je po ní. Akorát zbytečně chcípla. Tak. Vidíte, máme kill zdarma. Úplně v pohodě. Jako já si nestěžu ani omylem. Hráli to dobře, ale fakt pro ně blbě, zase viděli jste, zase se mi to vyplatilo prostě čekat. A já udělám jednu věc. Ono samozřejmě se dá je dobře nabejtit tady s tou motorovkou, protože pro ně je to složitější. Teda když zdrhnou, tak samozřejmě ne. Ale já to udělám trošku, oni nevím, jestli u mě vědí, kde jsem. Já s tou motorovkou máchám samozřejmě víckrát, ale nejsem tak rychlej. Tak pojď. Jedna je prostě down. To se jako, to se nepovedlo ty tomu survivoru. Nevím, proč to zdržuju, je to úplně zbytečný, ale tak dělají to lidi, nedá se nic dělat, musíte to vydržet. Kdybych byl chytrý, tak si otevřu ještě tady tam. Ale fakt vážně zbytečný. Myslím si, že bodíky jsme si udělali nějaký zase, proč ne? Díky tady tomu. Tak pojď, pojď, pojď. Pojďte, už to prostě ukončete. Tak další bodíky. Ale má cool boty teda, to se musí nechat na kanibala. Tak co, kde jste lidi, kde se schováváte? No, je to fakt trapný tohle. Oni samozřejmě vás slyší, jak jsem říkal. Tak, další vodíky. Počkat. Tak je tam naženeme, ať už to ukončíme. Myslím si, že jako prostě ukázka jste viděli, že se to dá hrát. I když jste proti 4, 5, dá se. Musíte trošku prostě mít jeden cíl. A... kuk. Tak oni to nejsou, ty směle, toka. Oni budou na tý druhý tým. Já si tady udělám bodíky. Oni tady budou na tý druhý straně. A nebo budou hledat poklop, který je samozřejmě taky. Tak, na tebe prvním běž. Jeden. Ještě jeden pořád mi tu chybí. A ten bude přesně hledat poklop jenom. O ničem jiném není. Ten půjde druhou stranou nečekaně.
Sakra. Tak co? Já nebudu to. Tak když budeš chytrá, tak teď víš, že tě na dvě rány nedám prostě. Svině mi proklouzla. Měla víc štěstí než rozumu teda. Tam škoda, že se mi to nepovedlo dřív. A ten bude hledat poklop. Samozřejmě to je další způsob, jak jsem říkal, na nalezení. To se dá taky uprchnout, ale ten musíte najít. Ten je na každý mapě jinak a musí být samozřejmě poslední sám. Jinak máte smůlu. Tak kde seš? Zbytečně to protahuješ. To je snad jeden, já přemýšlím, kolik jsem... Jo, tady seš, ty svině. No, běž. Ježiš, to jsou zvuky. Ale dol, běž. Já si počkám, jestli vyleze. Tak, my máme čas. Bude to trošku delší hra, jak vidíte, ale proč ne? Teď přemýšlím, jestli ona o mě ví. Jestli pro mě stačí, když trošku vyleze. Běž. Dobrý, tak utíkej, já tě nebudu sledovat. To jsou pro mě body navíc. Tak teď utečem trošku dál. Počkáme, budem, třeba ještě stihnem. Tak pojď, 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 pojď. Já už mám plný zuby, ale... Tady není, jo? Jak je to možný? Tak buď je to kouzelník. No, já jsem to měl vzít druhou stranu, ale není prdím. To jí nenapadlo. Ještě jsem jí sundal. Mám jí. A ještě jsem jí sundal a ještě mám trofej. Výborně, výborně, výborně. Tak, dámy a pánové, myslím si, jako ukázka by to stačila. Pokud se toto video líbilo, budu rád za jakoukoliv podporu, jakékoliv formě, jakékoliv podobě. Budu se na vás těšit u této nebo u jiné příští lidi. Mějte se a zatím čau!